Ahoj, ahoj, já jsem Hukalik. Já bych nejdřív začal tím, že bych si skácel tady ten strom, ale já se budu kácet ze zora, takže se tady natěžím hlínu. Zdravím, zdraví vás Vlkodlak a tohle je už můj 18. díl mého seriálu Minecraft Skyblock 2.1. V minulém díle jsme dělali šedou vlnu, jak můžete za mnou vidět, a dodělávali jsme černou vlnu. A já bych dneska v těch vlnách trošku pokračoval a chtěl bych žlutou a nebo červenou, to je jedno, ale nějakou prostě vlnu. Takže jdem na to. Taky jsem chtěl dneska udělat dotyčnýmu radost a konečně zabít nějaký ty zombíky. Ale opět začíná noc a opět jako nic. Jo, mečma. Motičku. Nemám motičku. Tak si jdem udělat motičku. A taky mám v plánu udělat tu knihovnu. Ale... Ty, já teď mám meče. Ale ta knihovna teďka není akutní. Ještě na to naklidím zahrádku, farmu, ale jak tomu říkat, prostě farmičku sklidím. No nic moc. Takže se pustíme do té vlny. Já si nejprve udělám nějaký z těch vláken vlnů. A tady jdu dělat... víte co? Jo, přesně to. Zmínka nepotřebuju, spíš to barvy. Ještě nevím, co je zmínka potřebuju. By se docela hodila. No, červená. Ne. Prý. To mě ani nebaví, ale... Zatím 5 žlutých a červených 3. Červených. Tak.
musí z toho i ty semínka, tak se smajte. Pardon. Jak ještě úkol je vypěstovat velkou červenou houbu. Já teda nevím, jak na normálním světě na to. Takže kdyby náhodou někdo věděl, to prosím napište do komentářů. Děkuju. Protože já tu zkoušel několikrát na hlíně, na netheru, na slunci, ve stínu, všechno, nějak to nejde. Ale v netheru se mi to podařilo. Já mám 12 pítiček. A já si udělám z tohoto barvivo. Ježiš, tak to je příjemný. To jsem nemusel toho dělat. No to nevadí. A červenou, sakra. A červenou. Červenou. Jo, červená. To tady nechám na okrasu. A doufám, že to... Jo, je to taky tak. Takže dobrý. Se pana poučí vlákna. Pač, ty budou taky. No, konečně nějaký příšery. Super. Takže hochu, dneska ti udělám radost, protože já jdu do nich. Ještě si jedu pro luk. Ten je tady. Moc nečum. Nestřílej po mně. XP. Ne. Nevadí. To je všechno? Si děláte srandu, ne? No to nevadí. Kolik mám? Jo, 16. Už mám 6 vln. Tak jsem říkal, že si udělám full screenu, tak jsem si to zase neudělal. Takže budu čekat na pavoučí vlákna. Ale to nevadí. Já teďka nevím, jestli máme udělat jako úkol i čudlíky. Jako čudlíky. Ne našlapní, ale čudlíky. Že bych se podíval. Tak já se podívám. Zas budu čekat, než to naběhne, tak zatím budu, ježiš, já jsem vyhodil luk. Sakra. Jo, dobrý. Začalo se to lagovat. A já stojím na plošině. Sakra. Stane se. XP. Dobro, došli. Hej, co to bylo? Hej, hnusný lak. Dál jen přes držku.
Tak co tu máme? Tady toho opravdu hodně, jako. Já se jdu podívat na ty čudlíky. Já to tady někde mám. Jak se to seklo? Takže se na to podíváme. Páček, ploty. Žádný tady nevidím. Poklopy bychom mohli udělat. No, jdem. Budeme dělat poklopy. Jo. Poklopy a bránky k plotu. Bránku mám zatím jednu. Jinak nevím přesně, jak dlouho natáčím. Počkat. Ano, 9 minut. Vejdem se do limitu. Ještě. V pohodě. Sekírku. Půjdeme na stromy. A? Plný inventář. A začíná, no, zase bordel. No to je jedno. Začíná ráno. Takže bude hezké ráno. Příznivé počasí. Jinak nechci to zakřiknout, ale už tady fakt dlouho nesnížilo. Se to nevede do inventáře. To je průšvih. No nic, počkám, co opadá. Pak se uvidí. Takže pustíme se do práce. Já mám tady dřevo. No, ještě zbylo. Tak to hodíme sem. A úkol je, ne, 10, jo, 10 poklopů. Všich je 16, takže na to kadím. Hodím si to do čestky. Ježiš, ty seš lama. Ještě mám tady nějaký. Tohle si dám do čestky. Tyjo, co to bylo? Nějaká paní kejchala. Oši, co se tady v tom baráku neděje. A teď ty branky. Tož bude horší. Už mám 3. Těch má být doma 20. No. Máme jich 20, když tak se to vyhodí. Burdel tady nestrpím. Ježíš. Tak. Došly tyčky.
14 branek, bodů a vteřin. A už jich je 27, což je docela paráda. No, 2 hodiny. Ne, nenatáčím 2 hodiny, jakože už jsou 2 hodiny. Jsem před chvílí přišel ze školy. A kam to jdu teďka? tak zase zpátky. No, mám s tím do čestky. Polkový branky. Body. Vteřiny. Jo, kam jsem to šel? A. Sakra. Žádná úroda. Na jednu vlnu. Ty jo. Co to bylo? Asi udělám nějakou tu vlnu už. Třeba červenou. Ne, já jsem to zaksik. Vážně tady dlouho nesněžilo. Ty vždycky, když něco řeknu, se to pak vždycky stane. Proč? To nevím. No, nic. Takže sněží. A já se jdu schovat do boudy. Jo. Co jsem chtěl? Nevím. Kosti. Si mám sem do druhé lajny. Jo, to jsem si chtěl uložit. A zase jsme v 15 minutách. Takže to je zlý, no. Já jsem slíbil úkol, že budou vlny a bude hovno. Jsou ještě nějaký vlákno. No, vlákno. To proč tady nesněží a tady tamhle jo. A, no trapka. Půjdu na teplejší místo do nedru. Sice nevím co tam, ale... Máme další úkol jménem Zlato. Takže se pustíme do Zlata. Ale nikdo není, jo. Zvídáte srandu už. Koukal jsem i na to zlato, má být 5 ignotů. Samozřejmě já ignotů dá víc. No, jsem potřeboval, množte se tam. Já tady koukejte, jako mám další pokopy. Au. A musím najíst. Provokovat pigmana. Na. Au. Ne. Na náhradní meč. Hmm.
Takže se s váma budu muset rozloučit. Ale teď ještě ne. Páč v limitu nejsme. A my si jdeme udělat zlato. Už máme jeden ignot. Máme jednu pětinu úkolu. Ještě čtyři pětiny zbývají. Matematiku, nejsem kamarád. No nic. Budu se s vámi muset rozloučit. Tady furt sněží. No. Ještě jedna vlna bude. A nevím jakou barvu. No, červenou máme na člou. Tak můžeme pokračovat. Jinak tady tomu osamocenému kámošovi chci udělat přátelé. Tady tak sám. Jo. Co pak podívám, jak ty vlny jdou za sebou. A to je pro tento díl už opravdu všechno. Já se teda s vámi loučím. Díky, že jste se koukli. Moment. Promiňte. Ty svině bílá, vypadni! Co tady chceš? Já nechám to říct. No, to je paráda. No, budu se s tím moc vyfotit. Takže, komu se toto video líbilo, může dát like. Kdo ještě nemá u mě odběr a chce dostávat pravidelný odběr, může dát i odběr. A sledujte moje videa. Kdo nesleduje, ten ví, co přichází. Já se na vás těším příště. A čest, paninko!